Ahoj, já jsem Tom a dneska si ukážem práci s rotačním nástavcem na laser. Najdete ho tady ve skřínce číslo 27. Je to takováhle velká, poměrně těžká věc. Dá se držet buď za tu spodní desku, anebo za tyhle madla, který tady vidíte. Tady je jedno a tady je druhé madlo. A v té stejné skřínce najdeme ještě takové malé kleštiny. Vypadá to takhle. A to se dá vlastně použít pro případné gravírování do menších věcí. Do nich můžeme upnout pak třeba propisku, tušku nebo něco takového, nebo nějaké věci, které prostě jsou malé. Pro ty větší věci používáme vlastně tady tyhle uchytky. Takže typicky skleničky a prostě ty věci, co mají větší průměr, tak umístíme semka. A pro drobnější věci použijeme tady tyhle speciální kleštiny, které se takhle vlastně roztáhnou a vztáhnou. Ukážeme si teďka, jak se vymění. Potřebujeme na to klíč číslo 13, ten dáme vlastně k té kovové části, k té nepoeloxované. A pak jednoduše otočíme, povolíme tady tuhle část uchytky. A umístíme to tam úplně stejně, jako jsme to sundávali, akorát obráceným gardu. Dotáhneme, není potřeba to nějak úplně rvát. Kdyby náhodou se vám to nepodařilo povolit takhle rukou, tak stačí použít druhý klíč na tady tenhle druhý, na tu druhou část uchytky. Tak, teďka vrátíme zpátky to naše větší původní. Zatočíme, nemusíme moc dotahovat. A ještě než půjdeme k samotnému laseru, tak si ukážeme vlastně práci tady s tímhle rotačním nástavcem. On tady má různé páčky, tady je třeba jedna páčka, tady je druhá páčka, tady je třetí páčka a tady je takový šroubek. A my pomocí těch páček a šroubků vlastně můžeme různě nastavovat rotačním nástavcem. Můžeme ho zvednout do výšky až myslím, že 5 cm. Když byste typicky měli nějaký větší průměr, předně v nějakým větším průměru, tak právě to je lepší to zvednout, nebo třeba půl litr s uchem, aby vám nenarazil do té hlavy laseru. Tak to můžete zvednout, takže to je jedna věc, co s tím jde. Tady jen u té části opatrně a tady zvedáte současně i motor. Tady je to jen čistě mechanická část. Tak, teďka v těch lyžinách můžeme pohybovat vlastně podle velikosti typicky naší skleničky nebo našeho předmětu, který tam dáme. V tomhle případě to bude sklenička. To pak funguje tak, že dáme jednu část na pevnou stranu a tady tohle dotáhneme tak, až se úplně tyhle pružiny vlastně smrsknou na doraz, aby to tam drželo jako dobře. A pomocí tady této páčky utáhneme, nemusíme to zase úplně přehánět, ono to má docela dobrý tření. No a co ještě můžeme udělat, tak je, že můžeme pomocí této páčky, když ho povolíme, tak vlastně naklonit do úhlu možná 30, možná 40 stupňů, nevím přesně kolik to je. A to právě pro případné vyvážení, pokud bude ta sklenička skosená, tak my si můžeme vlastně jako vyrovnat. Teďka v tomhle případě bychom mohli udělat to, že skleničku otočíme, dotáhneme a teďka vlastně tím, že tohle zvedneme o nějaký úhel a dotáhneme pak tady tuhle část. Tak. A tak jsme docelili vlastně větší jako vodorovný úrovně toho našeho zkoseného předmětu. A vodorovná úroveň je docela důležitá právě proto, že ta laserová řezačka, prostě tam hlava se pohybuje jen v ose X, Y, a ne v OSZ, takže aby jsme docílili toho, že to bude vždycky v ohniskové vzdálenosti zaostřený, tak se dá s tímhle takhle pohnout. Ale zároveň třeba u téhle skleničky to není až tak nezbytný, ona zase tak moc skosená není a ta hloubka ostrosti laserového paprsku v případě té čočky, kterou tam máme standardně, je klidně třeba centimetra, centimetra půl, ale typicky pokud máme grafiku třeba tady na té části, tak ten rozdíl je možná odhadem možná ten 3/4 cm, takže tam to nepůjde a až tak poznáte, můžeme to klidně použít standardně v té poloze vodorovné. Tak, teď se podíváme tady k laseru. A ten rotační nástavec se vlastně umístí přímo do komory laseru, ale je potřeba nejdřív sjet s podložkou úplně dolů a vlastně odstranit nebo vyjmout z toho tady tuhle voštinu. To si teďka ukážem, proto aby sjel dolů laser, tak musíme zapnout stroj, zavřít výko, a on nám postupně sjíždí dolů. Tak už v tom pohybu dolů můžeme voštinu vyjmout. Teďka jsou tam nějaký malý dřevěný zbytky materiálu, tak ty musíme buď vymést nebo vysát.
Tak buď můžeme otevřít ještě tady tohle víko, možná se nám to bude vysávat líp. Vymetat teda. Tak důležité je, aby tady v téhle části nezůstal žádný vlastně materiál, který by vlastně jako pohnul s tím rotačním nástavcem směrem nahoru, protože my jak ho tam budeme umístěvat, důležitá informace, pro to umístění laser musíme zase vypnout, respektive pro to zapojení. Teďka ho vezmeme, rotační nástavec. Dá se tam vložit buď vrchem nebo spodem, je to na vás, já většinou preferuju tu vrchní variantu. A tady vidíte takovýhle háčky, které se vlastně zaháknou za pravítko v té komoře laseru. A stejný tak háček je na konci tady téhle osy, takže jen pak si vyzkoušet, že když s tím pohnete v ose X nebo Y, tak vám prostě drží pevně na místě. Teďka to drží, takže máme dobře vymeteno a dobře umístěno. A co teďka potřebujeme, je připojit kabel. Ten nejde připojit druhým jiným způsobem, on tam má skosený hrany, takže to máme a to uděláme takhle. Zavřem víka laseru. A pro gravírování na rotačním nástavci je možný vlastně odstranit tady tuhle trysku, tím pak získáte trošku víc prostoru, pokud třeba gravírujete nějakou skleničku nebo nějaký předmět s uchem, nebo prostě, že je nerovnej, tak tímhle získáte nějaký 2 cm navíc. Pak to tam nezapomeňte zase dát. Zavřem víko. Tak, spustíme zase laser. A to, že se nám podařilo správně zapojit rotační nástavec, poznáme tak, že musí se zahomovat do osy toho rotačního nástavce, teď se to podařilo. A teď, když si zkusíte pomocí tlačítek standardně v ose X a Y, jak se pohybujeme hlavou, tak osa X funguje normálně a osa Y vlastně už rotuje tou jednou částí těch kleštin. Tam, kde je ten motorek. Takže a vidíte, že nás to pustí jen do 360 stupňů. Jsou tam pak koncový spínače, který nepustí víc, takže to je důležité si uvědomit, že pro ty vaše data a předtím, než začnete gravírovat, tak je potřeba si zajet vlastně úplně jako nahoru. Teďka tam můžeme umístit ten náš předmět. Tak, to jsme si už ukazovali. Dotáhnout tak, aby pružinky byly jakoby stažené. A tady si můžeme vyzkoušet ještě třeba trošku poladit tu střed, aby byl střed v ose, co nejvíc v ose. Ono to zase, jakoby, pokud to skáče malinko, nějaký milimetry, tak je to úplně v pohodě, ale pokud by tam byla dlouhá sklenička, která by byla mimo osu, tak už nám to může na nějakým části házet klidně o centimetry a to bych radši upravil. Teď jsme úplně v pohodě. Dál budeme potřebovat šuperu a ostřicí nástavec. My si tou šuperou potřebujeme proto, aby ten laser dokázal přepočítat data pro rotační vlastně jako souřadnice, tak potřebujeme znát průměr té skleničky zhruba v tom místě, kde bude naše grafika. Takže když si řekneme, že ta naše grafika bude nějaký logo, který bude takhle umístěný, tak v prostředku toho loga si změříme průměr a průměr je 79,5 mm. A teďka v tom místě, v tom středu ideálně, umístíme standardně náš ostřící nástavec a zaostříme povrch té skleničky. Tak doťukáme, ať to máme přesný. Super. Tak a tím pádem tady máme všechno připravené a teďka můžeme se podívat do softwaru. Tak, máme zapnutý Inkscape a stažený logo FabLabu, to si senka přetáhneme, naimportujeme, potvrdíme OK. Umístíme si to na to naše plátno a dáme Ctrl-P a dostaneme se do nastavení vlastně tisku. V předvolbě standardně, jako kdybychom pracovali s jakýmkoliv jiným jobem, akorát si tady musíme zapnout rotary attachment a průměr 79 mm, průměr té naší skleničky v tom místě, kde chceme mít grafiku. Pro gravírování do skla je dobrý mít rozlišení vyšší než do dřeva. Dřevo se většinou dělá třeba 250-330 a to sklo tak třeba 600 000 dpi. Klidně můžeme takhle nechat. Potvrdíme kliknutím na JC. Dáme a ještě se vrátím tady do předvoleb a tady se nám vlastně vypočítal průměr obvod vlastně té naší skleničky v tom místě, který máme, a to 248 mm. To budeme potřebovat, takže 248 mm dáme použít a 248 mm a teďka vidíte, že naše šířka té grafiky je 210, což by bylo strašně moc a nedalo by se to přečíst, kdybychom to tam vygravírovali, a tak si dáme třeba na 60 mm šířku. Tak, výška se nám teďka přepočítala na 28,6,
vlastně v nastavení dokumentu Ctrl Shift D nastavíme velikost kresby dle výběru standardně, když pracujete v Thinkscapeu. Tak teďka to pošlem do toho job control přes Ctrl P, nastavení už tady máme, a jen to zkontrolujeme. Tady teda výška je 28,5, tak dáme výšku plátna 30, aby se nám to tam vešlo. Potvrdíme pomocí EC a dávám tisk. Tak, my jsme si tady připravili logo FabLabu a máme zapnutý Corel. Logo FabLabu přesuneme takhle do Corelu, naimportujeme a chcem křivky. A důležitý je si vlastně nastavit výplň černou, protože budeme gravírovat. Do skla se můžeme gravírovat, řezat ne. Takže máme černou RGB výplň. A teďka dáme Ctrl-P, jako standardně, kdybychom chtěli pracovat s 2D grafikou. Trotec Engraver a v nastavení si musíme zvolit vlastně průměr, zapnout rotary attachment a zvolit průměr té naší skleničky. Průměr jsme změřili 79, tak já to tady jen napíšu. Rotary attachment máme zaškrtlej a dobrý je vlastně v tom nastavení mít rozlišení v případě toho skla třeba 600 nebo 1000 dpi. Klidně necháme těch 1000 dpi. Potvrdíme kliknutím na EC. A teď se nám v náhledu ukazuje, že vlastně ta naše grafika je větší, než je obvod celé skleničky. V tom případě tady necháme apply, dáme cancel, nebudeme to posílat ještě do job controlu, ale nastavíme si tady velikost šířku té naší grafiky třeba na 60 mm. Dáme znovu Ctrl P a teďka by v náhledu už se měla zobrazit hezky naše grafika. A dobrý je se vlastně ještě zkontrolovat tady výšku toho plátna, protože obvod se nám vypočítá na základě průměru, ale tu výšku si můžeme zvolit, tak to můžeme dát, tady vidíme, že to je nějaký 19,5, takže dáme třeba na 22. Potvrdíme a teď už můžeme tisknout. Dáme print a otevře se nám job control a dále budeme pracovat v job controlu. Teď se nám otevře job control a v tom job controlu, pokud chceme pracovat s rotační grafikou, která je tady nachystaná, a tak kdybychom to přesunuli na vlastně honeycomb table, pokud je tady v náhledu honeycomb table, tak nám tuto rotační grafiku neudělá, takže to vrátíme. A musíme nejdřív vypnout honeycomb table v nastavení, settings nahoře, options a accessories je tady v meníčku, kde vypneme honeycomb table. Nemusíme zapínat rotary attachment, ale vypneme honeycomb table. Teďka potvrdíme na kliknutí na OK a tu naši grafiku můžeme přemístit vlastně na plátno. Tak, teďka tohle je skutečně ilustrační obrázek. To neznamená, že ta naše sklenička je přesně v tady tom místě a tu grafiku bychom měli umístit sem. Kam umístíme grafiku, zjistíme po připojení laseru a s počítačem pomocí tady tohohle tlačítka Connect. Tady se nám propsala pozice hlavy laseru, takže my to jednoduše přesuneme. A tu hlavu laseru jsme dávali doprostřed naší toužené grafiky, nebo toho obrázku, takže ho dáme sem. A tak můžeme se podívat pomocí tohohle očka, jestli je tam všechno správně nastavený. A dvakrát klikneme mimo naši grafiku, potřebujeme nastavit ještě výkon a rychlost pro gravírování. Proto se s chutí otevřeme Wiki stránku, nebo respektive Google Chrome. Tady máme tabulku laserů a když dáme vyhledat sklo, tak nám to najde doporučenou rychlost, nebo respektive někomu fungovala výkon 100 a rychlost 63 000 dpi, tak to dáme 100, 60, potvrzujeme a po kliknutí na start začneme gravírovat. Pokud budete gravírovat skleničku a nebude se vám vlastně jako ta grafika propisovat, že to třeba bude gravírovat, ale nebude tam nic vidět, tak bych zkusil přidat ubrat rychlost nebo přidat výkon, případně zvýšit rozlišení. A taky se dá, že se to dá prostě projet dvakrát po sobě ve stejném místě a tím pádem jako zvýšíte tu pravděpodobnost, že se vám to vygravíruje, protože do toho skla to funguje trošku jinak než do překližky nebo do nějakého jiného materiálu. Do skla vlastně, tam se neodpařuje, to sklo se neodpařuje, to pouze tím výkonem vlastně popraská krystalická struktura, krystalická mřížka vlastně toho materiálu. Takže to vzniknou akorát malý praskrinky, ale nic se nikam neodpaří. Takže vlastně do toho skla třeba se nedá vůbec jakoby gravírovat nějakých stupních šedí v nějaké škále. Je to prostě buď a nebo. Buď je to popraskaný, nebo to není popraskaný. Tak vlastně můžeme si hlavou uhnout na bok, vypnout laser.
A máme hotovo. Co ještě s tím, s tou laserovou řezačkou musíme dát, tak musíme dát do původního stavu, to znamená namontovat zpátky trysku, pokud jsme ji sem dali. Tak a při vypnutém stavu, jo, to pozor, vypnout laser, můžeme odpojit ten kabel. A rotační nástavec vrátíme do skříně. Tak. Vrátíme tam i tady tohle další příslušenství. Tak a důležité je vrátit správně ještě tu voštinu. Ona totiž tady má taky takovýhle háčky, který se musí zaháknout vždycky za tom mřížku, která je, nebo za to pravítko, které je přímo v prostorách laseru. Tak a trošku s tím budeme, to se dělá trošku hůř, ale když s tím takhle zahýbem, tak se nám to chytí a víme, že už to máme správně umístěný. Dobře, Miko, a máme hotovo.